jo, ty aby ses to nesrál. Já vím, no. Tak. Tady teď se vezí šutry. Super. Kurva, takhle kdyby jezdil s naším Fordem, ty vole. Renaultem myslíš, jo? Renaultem, no. Uhni. Ty taky. Kurva, do piče. Tak, dobrý, jeď. Máš na to, jeď, tak. Tak, výborně. Jo, super. No, jo, jasný. Tak, výborně. Jo. To je piča. Jeď, kurva. Jeď. Tak. No to je piča, vole. Kurva, jeď do piče, kurva. No jeď. Teda ti to jak bylo vysraný. No jeď. No to víš, že jo. To je piča. Skurvenec, jeď. Už to bude. No jistě ještě jedna zabraná. To vám nevadí. Kurva. Ty jsi to nepřeskočil. Dělej. Kurva, zase druhý. Neboj, já ho ještě dostanu. Však máme ještě 3 závody. Jo? Jo. Co, ještě 3? Ještě 3, no. Jo, já ho tady dostihnu. To je piča. Jeď. Jak ho mám daleko od sebe? Nevím, Jo, já už 2 vteřiny. Ale musel se něco stalo, protože... Hej, to je kurva. On už dojel. A tam to je. Kurva, jedna malá. Jedeš teďka ty? To cigaretu dáme, ne? Jo. Já ti dám cigaru tu a ty si to ušachruje. Tak. Nemáš cvakle. To nevadí. Tak. Já si to cvaknu. To se neboj. Je to první, to horní, že? Jo, to horní. Okay. Yes. Ale jsem špatně. No, tady by si mohl být pravdí. Myslíš?
Jo. Ale nevím, proč jdu kurva z 3. místa. Protože to vychází bodově asi na 3. místo. Aha. Víš? Netru. Stejně ti to nepomůže. No právě. A já jsem profesionál řidič. Jakože tady na ty operaci nevadí. No už tě mám, no. Bylo tolik keců. To je piča. No a si jsou to 2 kola, že? No. No ty se buzeran, vole. Kurva, uhni. No a ještě mi chytne piča. Když si představím, že tohle to půjde do éteru, sami kurva píče. Kurva. Pičo, já nemůžu být 3. nebo 4. Tak se u nás mluví, no. U Čokyho doma. No. A to je dobrá věc, nikdo ze mě tam nesmí dělat čuraka. To můžu jenom já. To máš pravdu, no. No, pipi. Asi hodně toho vypípáme, ne? No. To je piča, vole. Buzerante uhní. Jo. A piča přede mnou ještě práší, to je kokot. Hej, Karolina chce se mnou chodit, ty vole. Neříkej. A? No, viděl jsi to? Viděl. Kurva, oni pičo. To jsou buzeranti, vole. To by člověk nežral. Tam nechci, kurva, tam. Věď? Kurva, i koule mě svědí do piče. No jeď, kurva. Ještě, že nemusíme používat winkly. No jistě buzerant s vrtulníkem, no to je piča, vole. No. Buzno. A další, no. Jeď to pičo, kurva. Máme jenom 2 kola teď, chuju. Však v klidu si, jsi ještě v prvním. A. Buzeranti. No jistě, vole. Kadrnožka si mi přisere do cesty. To budou komentáře. Je co to já? Piča, já jedu a jít cestou, která neexistuje.